Let's start the party with a bang. Zdravíčko, dobří lidé, vítejte zpět u Let's Play na hru Siphon Filter 3. Biojokerův profil. Now loading, jasný. A jdeme do Kábulu. Miss Zing, according to your affidavit, you met Gabriel Logan in 1987. Is that correct? Yes. I was in Kabul, Afghanistan on a covert assignment for the MSS. The Chinese Secret Service. That's correct. Our goal was to undermine the Soviet occupation. Gabe had just saved my life from a Soviet ambush. Since we were both working against the Soviets, I agreed to create a diversion so he could get his truck into the city. Tak, tahle mise má co dělat s misí, s jednou z misí v budoucnu, ale k tý se ještě dostaneme. Tak a tahle mise bych řekl, že je dost vlezlá, protože tady musíme prostě zabít 6 sniperů, jo, a potom musíme dostat jednu pušku, zkušební nějakou, nějaký prototyp pušky a ještě vyhodit do vzduchu takový důl, nebo nějaký podzemní bunkr, no. A nejhorší na této misi je, že... Tak, checkpoint, 6 mor... Jo, takže 7 sniperů, takže o to je to horší. No, nejhorší na tom je, že jakmile vás tu jednu uvidí, tak se asi budou nepřátelé furt objevovat. Aha. No, tak už mě asi viděli, takže teď se asi budou furt objevovat. Krucinál. No tak nic, tak už jsme se prozradili, tak já už si tuhle misi moc nepamatuju, takže možná budou trošku faily, ale to nevadí. To nevadí, aspoň se bude na co dívat, jestli už se na to bude něco dívat. Takže tady máme hned druhýho snajpera, sakra, já na to musím nějak, jo, takhle vylézt. Teď toho druhýho buštěpána sejmem. Takhle. Chtěl bych se sejmout, teď si vezmeme snajperskou, tu co jsme si vzali od tamtoho snajpera, tady si ještě doplníme náboje. Sejmeme třetího snajpera. Jo, tadle... O. Ty vole, to mi zase ubral, to je Chupkins. No to je jedno, tak jsme ho aspoň sejmuli. Tak, teď chci co, teď chci... Ty vole, já nemám moc nábojů jako... To jsem zvědavý, jak budu tuhle misi dávat. Jenom momentík, já jsem zapomněl pustit stopky. I když ono je to jedno, že jo, já jsem se rozhodl, že budu každou misi pojedu. Jakoby ne na stopky, ale že jakoby part každý pojedu, na, aby to sedělo na jednu misi. Ty ve, doufám, že nechcípnu až teď. Tak. Doufám, no. Už nedoufám vůbec v nic, no, už jsem se prozradil, takže teď už nezbývá, než doufat, že mě nezabijou. Teď si dojdu pro tu super pušku. Joha, dobrý docela. Docela levnej tady, ne? Tak. Kruci. Hej. Ty vole, už mi zase ubral. Chupkins jeden. No tak teď nevím. Jsem tu misi nezačal zrovna slavně, koukám. Jak se tam k němu dostanu, k tomuhle tomu šmejdovi? No možná tudy. Jo, tudy. No a na konci musíme ještě zničit pár ostřelovačů, který budou ostřelovat vrtulník, no, takže. Takže je to taková protivná mise tohle, ale snad jí dám nějak. S pomocí boží. Tak kde je? Aha! Můj tady další sniper, no tak to jo? Tak pojď zpátky, šmejde. Já se tam na něj nemůžu kouknout. Hej, brokovnicí headshot. Jo, tady je ta... Tak, to chci. AU-300.
On by byl v téhle misi nějaký bonus, kdybyste zabili všechny snipery, ještě než jste vzali tu AU-300, ale jelikož já jí mám rád, tu AU-300, ale jo, máme hodně nábojů, ty brdě, tak to můžu docela používat. Tohle je jediná hra, která střelí přes zeď a jako, docela dobrý, ne? Kdo by takovou zbraň nebral? Tak, tady se kouknu, jestli tu něco je. Je dobrý, jakože po každém sniperovi máte checkpoint, jo, to je jako asi jediný plus v téhle misi. No. A teď ho jednoduše dám takhle přes zeď, kuk, na strejdu, tuc, máš to. Tak ještě jednoho snipera a ještě, jaký tu máme úkoly? Ještě do toho podzemí, to vím. Dokument Gregorov's Troop Movement, jo. Jasně, takže dokumentujeme to prostě z nějakého období studené války, takže dokumentujeme Rusáky, jo. Ještě jednoho snipera, jasný. Sabotuj zbraňový bedny. Bedny se zbraněma. A ještě vytvoř nějaký distraction, jak se to přeloží. Já vím jako co to je, ale jenom jak to přeloží distraction, jakoby rozptýlení, nebo jakoby... Nemůžu si mu normálně, tyhle. Met. Máš to? Tak ty snipery jsme dali celkem v pohodě, ještě jeden tu někde je, ale... Teď nevím kde. Tady? Nebo tady? Ty brďo, já teď nevím, kde je ten sniper. My jsme zase obešli tady z toho autobusu, jsme odstřelovali snipera. Se mi někam schoval ten sniper. No dobře, to nevadí, takže jdem tady, tady bude někde průchod do toho podzemí, ten potřebuju. Akorát teď zase nevím kde, tyve. Tady někde by měl být ten průchod do toho podzemí. Ono jich tu jako víc, jo, ale... Jo, počkej, já musím tady nahoru. Takhle. Jo, tady projdu. No, jasný. Tady projdu sem. Tady. Do týhletý boudy. A sem. Tak, a teď si musím dát bacha, teď okopíruju tohle, jasný. To jsou ty pohyby těch jednotek. Tak, teď musím... Dyn! Chudák, ten netuší. Dyn! Tak, teď musím kam? Džup! Má takový dobrý zvuk. Tak. Hej. Jo, a teď musím, myslím, zdrhat. Get out, it's going to blow. Jo, protože to bouchne. Ty padni. Nech mě bejt. Já nic. Tak. Je to. Teď si jenom tady počkáme na plamen. Chudák tam umře. No to co, chudák buřtipán tam umře. Džin. A je to. Tak, ale teď toho snajpera ještě jednoho. O! Fuck. Hele, viděli jste ho tady? Jak se schoval, Bašťu? Tyhle, ale teď ještě toho snajpera. Vidíte, už se tu objevil jen tak z ničeho nic.